jsem to nějak ani nevnímal, ten naštědrý den, prostě jsme měli zápas, my jsme to brali jako profesionálové a říkám teďkoc už teda, teďkoc popálím domů a to užiju si ty Vánoce teďkoc, ale říkám, hráli jsme z Kazaní, já si myslím, že po druhé třetině jsme nehráli špatný zápas, dobře jsme Brusle vytvářeli jsme si šance, bohužel na tam zase nepadlo a s takovým týmem jako z Kazaní je těžko otáčet výsledek ze 2-0. Tak já bych jí chtěl poděkovat tady tou cestou, protože to jsem opravdu nečekal, já jsem čekal, že přijde ta tisícovka a jsem rád, že se našli aspoň na Vánoce cestu, nebo aspoň i na Vánoce cestu a že nás přišli podpořit. Samozřejmě škoda, že jsme nedali pro ně aspoň góla, ale a to se nedá nic dělat a že chtěl bych jim popřát hezký Vánoce. Tak já teď páně domů, mám to 25 minut chladno, pospíším si a to už tam čekají chlebíčky, salát a řízek, no, tak máme celou rodinu. Bude nás 10 u vánočního stolu, tak se moc těším. Ty zápasy jdou tak rychlým sledu, že to ani člověk nestíhá sledovat kor. Teď to jsme hráli vlastně ve 4 zápasy, takže samozřejmě je to specifický, ale tak vlastně je to naše práce a hráli jsme od jedný, takže myslím, že ten čas na to, aby jsme strávili ty Vánoce s tou rodinou, tam je dostatečný. Je to pro vás třeba jednoduššího jakožto pro svobodného, než pro spoluhráče, který mají manželky, děti? Tak musím vůbec vlastně dvě rodiče, jak moje, tak přítelkyně, takže já pak ještě k sobě domů, tak budeme mít co dělat, ale užijem si to.